Takže zdarec lidi, vítejte u dalšího videjka a dneska je to poprvé tady s Jirkou. Určitě ho sledujte, skáče pěkný bomby. To bude tak všechno, ještě jsem se chtěl zmínit. Dan půjde ve Vyškově, Dan z týmu Viz, Dani Asisa, jak ho můžete znát. Bude ve Vyškově pořádat teďkom workshop, tak se určitě podívejte na naše stránky. Všechnu registraci a tak dále, informace najdete na těch stránkách. To bude tak všechno, my jdeme skákat. Zdarec, čus. Never see me on the other side, I'm always green.